Dobrý den, zdravím vás, Srdík Statového státu, vítejte u dalšího kolaboračního videa s Big Eyesem, tentokrát. Ahoj. Čaute ľudia, čaute, čaute. Je tady s námi i Tomáš, pro jednu, od začátku. Aj. A hrajem Chivalry Deadliest Warrior. Bohu ďak. Opět za samuraje, protože je to nejlepší klasa na světě. Ha. Jediná vybalancovaná klasa, si chtěl říct. Ano. Konnichiwa. Proti nám ninja pirát. Ok, Biggie, no. Formation. Formation squad, Deadly Warrior. Půjdem spolu a rozmátíme. My máme co? Nodači, já, Thorvald, Jary a Katana. A Big Eyes má Katanu. A já mám ten meč. Základní výbav. Yumi. Já nemám nič jiné, totiž. Uh-huh. Já hrajem hlavně ten povodný. Veď nás, Radku. Já vedu tuto výpravu. Trestnou. Jedem. Mira Konoshida. A tamhle jsou Panda Bujorantu. Panda Bujorantu, pojďte sem. Na ně! Kde jsou? Tady. Zabiť. Neškodnit, roztráč. On má pušku. To víš, že má. Macha na šarikere, už to lítá. Au, sorry. Tak, ještě tohle přes pušku a máme to. Tak. Já si takhle zajdu pod most, přehodím si na Katanu. Flawless victory! Flawless victory, bitches. Yes. Tak, myslím, že musí přehodnotit svůj strategii. Die by the sword. Co tady hned vlevo od nás? Die by the sword. Oni jste hluče, jak jste zlokal TV. Ego jebo. Hračky. Tak do nich. My jsme domácí tým, že jo? Vlastně no, my jsme tady doma. Ano, máme 2,5 minuty, zničíme jich. To je na každý kolo, je to, řekl bych, teď na pět kolo. Teď je to full ninja tým. Aha. Ninja. Takže si myslíš, že shurikeny navíc tým k něčemu pomůžou? Já myslím, že když uděláme back to back strategii, tak je rozsekáme. Jako ninja versus samuraj, GG. No jo, jenomže v téhle hře Tady počkáme na ně. Házejte držky, házejte. Už hážu. No to byl hot. Jo, Biggie, pal to do nich. Prosím. Já uchytil jsem to. Ten jeden už dostal jeden do mě. A druhý. Už dostal dva? Finish him. On žije? Už to. Pojď dolů, Biggie. Tady je, Biggie. Zachraňte vojí na Biggieho. Jsme chodit pohromadě. Big Eyes zabít. Jaj strike! Au. A ještě poslední snad. Ty, to je takový vengeance proti těm ninjům, jak nás srali předtím. A taky je to dobrá farma na XP. Já souhlasím. Sice, já to... 3 XP. Tak přehodnotěj, nepřehodnotěj. Přehodnotěj. Já si chci samozřejmě odemknout svoje plné kabuto, že? Což je poslední helma samurajská. Kabuto? To je jako, že to je s tou maskou. A to bylo to, co máme všichni na hlavě, ale ta poslední jako s plnou maskou. To je s plnou maskou, to nosili samurajové, aby je nebylo poznat v boji. Respektive na druhou stranu, aby je bylo poznat v boji. Tak každý měl svoji. Jo, já bych měl gamebox masku. Tu, Radku, tu. Tady vidím dva. Ale tady za náma jeden a ona backstabne. A bacha, maj ty fetky. Budem pospolu. Biggie! Au. Sorry. Mám problém. Aha. Hodně velký. Radko. Mám problém. Já vyřeším tohodle. Thorvald nezdalej se. Dominating! Jaj! Radku, Bez nohy. Kam pak, hop. Tak. Myslíte, že keď... Mohli by to přehodnotit, Mohli. Nebo nemusej. Oni mají free class selection, my jsme samuraj only. Tohle je jeden z herních modů, co se mi zrovna líbí. Že máš pevně danou klasu a proti ní jsou úplně všechny ostatní. No, když to nejsou Spartiany, tak jsem v klidu. Takže je právě vidět, jak je nebalancovaná ta hra. Konkrétně tady v tom herním módu. Nicht balance? Nicht balance. Kokare!
Tak jdem zase na to. Končí, já si vezmu to Jary, oni s ním neumí bojovat. No proti tomu noteči taky si nevidí rady, hele, tady je hned. Ono proti ninja se zabijí dobře, když míříš dolů. Ty tam je. Co pak? Uj. Ten to nevydržel dlouho, to je ten, aha, to je ten, on je čerstvej totiž. Tomu Japoncovi mohli dát gulomet. Trošku tam chrpákre. Lol. To byl jaj strike. Takže proti, hele, tady je ten zbytek. Na s tebou, Radku. To bude past, Radku, to je tak evidentní past. It's a trap. Jo. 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 Něče jsem trafil, ale nebylo to náš. A dostal jsem Radku. Trefil jsi mě. To je dobré. Oh, triple kill v tomhle kouře. Pan Flailo, Biggie. Trafil jsem něčo, to je v poziadku. Mně, vole. To započíte. Ještě jedno kolo a vyhráli jsme. 7-0 mám, okej. Okay. Já mám 3-0. Na to, že jsem dostal od Biggieho šípem do zad, za jedno. A za druhý stál jsem v té smoke bombě. Je samurajském Vilentel, nebo spíš Volnetele. Legolas, ne? Nevím, myslím, šikmovas. Jo, šikmovas. Teo píše na Facebooku a já nemám čas se tam koukat. Ať se připojí, ať povidí to Glory. Ale Spartan. Jo, ale zrovna ten noob je to. Bacha, smoke bomba. Takže já musím bojovat zrovna s tím Spartanem, tyvo. Je. Yeah. On ma zabil. Win! Win! Yes! 9-0. Vyhrali? Ano. Jo. Oj, sakra, ne, já jsem to prostředí umylem. Ne, to nechcem. Chcem na dva tři zase. Trade. Au. Tak, dáme si ještě jednu bitvu teda. Ať to ano. Ne, já. Čekej! Musím dokončit svůj taunt. Jo, no. Tak podíváme se v rychlosti, co děláte, jo. Teo. To je v Praze na Facebooku, ok. Tak budem Blue Team opět. Samurai. Samurai. Samurai? Katana. Ah. Dač. Samurai. A teď máme, teď to je co? Plant the Banner. Já tu jsme ještě nehrali. A to je co? Já si nejsem jistý, jestli znám pravidla. Myslím, že to je sebrat vlajku. To bude CTF-ko. CTF-ko na jednu vlajku. Na jednu vlajku, přesně tak. Takže taky to klasický PvP CTF z Unreal. Jolo. Jo. Jasně, no. Keep to the fuck? Je to CTF-ko na jednu vlajku, no. Klasický vlajkou prostřed mapy. Takový mobilní King of the Hill. No. Musíš sebrat vlajku a vlajku donést, nevím jestli k ním nebo k nám. Končí. V nějakém modu to bývá k ním, jako že vlastníš to území. Jako gol. No. Ale. Zastahma. Ninjové mlží. Děkuji, já si vezmu vlajku. A vlajka funguje jako kopí. A já mám Jary. Musíme to donést k ním teda. Tak. Radku, ber ho po hlavě tím. Think. Ha, samuraj. To by nebylo honorable. Ale, ninja. Jsem wounded. Jaký dostane poškebli? Radku. Mám problém. Velký. Ty vole, skurvená smoke bomba, nevidím vůbec nic. Tak ale plantni ten banner, Radku, jako já nejsi o to, abys s tím řezal. Ale je to fun. Ale? Fackovat ninji vlajkou, ty vole. Je trošku... Aha, ono se s ním nedá krejt. Aha! To je trošku problém, ono s ním látí jde, ale krejt se nedá. Vyky, zejmi ho.
never mind. Jsou pospolu. We must defend the site. Ty jsem to asi prohlá, Radku. Jé, yeah, oni se tým killujou. Jé. Yeah. Tak proč si vezmu Jary. Chcel byste být Japonci? Ne. Nemám rád sushi. A vy? Oni ty ninčové jsou úplně v prdeli, jak vezmu tu vlajku. Já mám ju! Follow me to victory! Okej. Biggie to není. Ale. Pomoc! Serious pomoc? Ukaží to není, že jsme nechali tobě. Já jsem měl zhledy. Mando, jsem váš vlajko, no, škrýte mě. Snažím. Dá se s tím krejt? No. Je, proti kataně mi... sorry. Proti kataně mi to nešlo. Jaký je to dostat do zadnou dači, no? Byl tě vlajkou. Mrde. Au. Punk. Da... Jenom taková tupá rana. Já jsem tu sám. Kdy to dáš? Bro, to je velký, Radku. To je taková tupá rána. Kvadek. kukary. Ne, mě zabudí. Bych měl spíš pustit meče dopředu a s tou vlajkou je obejít. Korosy! Mě nevědí, co s tím dělat, nebo co. Vědí. A tenhle to ví, to musíme sejmout, to musíme sejmout. Konnichiwa. Okej. Okay. Jsem dostal. To jsou dva. Je na něj. I have it! Follow me, Dross! Go. Čekaj, já nebudu běžet, já se zregením. Proč jdeš okolo? Tak můžem běžet. Vidím. Tommy. Vedle. Zase vedle. Čekaj, abych vás... Něče vás skoro zabil. Aka ninju. Jsem jak super pomalej teďka. Z jakýho důvodu? To víš, jo. Od chrbta jde jeden. Vrvátko problém. Jsou vyčerpaný. Povědej mi o tom. Co tady všichni? Jistě. Já jsme zabili, to je neuvěřitelné toto. Já nevím za těch. Já nevím s tím malým mečem sekať. Já povědu, že jen oštěpí. Ber je po hlavě, my tě posílíme. Když tak běž za náma. Never mind. To nejde proti tomu ninčato s tou vlajkou. Když jsem byl skoro mrtvej. Ona nejde zahodit, co? Ne, bohužel. Koukám, že bude problém dát jeden bod tady, i když my jsme k tomu byli asi nejblíž. Má to 10 minut, hele, tak jako skóre máme, jestli je tiebreaker skóre. Já to zabil. Biggie, tak si to vem, my tě budeme krejt, Radku, krejt Biggieho. Běžím. Jak se s tím bojíš? Počkej, pojď sem. Normálně jako kopí. Aha, tak to je výhoda pro mě. S tebou, je to kopí, no, hele ninja. A zase to hodil ten prášok. Ale netrefil se. To je k prvou. Proč on mě tak pozerá? To fakt mě. Problém. Piggy! Biggy! Ty vole. Dlouhá se... Ještě. No. Nikoho jsem zabil od nás. Tak uvěřím ti. Nezbírej tu vlajku hlavně. No to nejde, když se běž týpka. No, běží tam, bacha. Já, už na mě. Jsou oba zraněný, ale. Do nich. Co to kurva? Chiva? Konnichiwa. pomoc, oni to pletnou, oni to pletnou. Nesmí to donést, to toho. Kurva.
Ty vole, to si děláte prdel ze mě. To je nepřípustný tohle. Takový hovada, aby skorovali bo. Tak pro Majku budeme skorovat. Ne, že by ninja neběhal dvakrát rychlejc jak samuraj, jo. Na to hraju, že jo. My jsme prehrali? No, jenom jeden bod. 7 minut na to, aby jsme dali dva body, good job. We are freaking ready to kill something. Kdo má puštěnou televizi? Nobody. Tak to vezme normálně Zergrash. Biggie, vem to. Já to vemu. A běž rovnou. Běž. Dala posu doleva. Pojď, dolem. Pojď přišel horem. Proč jdeš proti ním? Oni jsou na zahrbtom. Oni jsou za náma, ne? Před náma. No, ale dolem bys to měl kratší. Co by mě doběhnout, to je ten pluser. Jo, už jeden je za tebou. Kol. Minul bombou dvakrát. Pojď za tebou. Ty můžeš čekat úder. Teď. Kdo ještě tam? Fucking denied, bitch. Torvald donesl jak pán. A další popravit. Já to jeba umírám. Jej. Pro vlajku a jeden znova. Oni to, rage quitli oba. Aha. Oho. Rage quit, bitches. Já nemám ani procenta HP. Máme čas, je sám. A se zachovat jako rusák? Jak to mám chápat? Problem victory. Newbie zdrhli. Jo, hlavně s těma gramatickýma chybama, tak to ano. Musí být. Biggie, pojď to nejist. Ani lájíc do Biggieho. Au. Ty vole, double kick. Na chvím kicknu oba dva. Dobr kung fu kick. Takový charge. Ale hele, už tam je, pacha má Yumi. Slepí jak moje babka. Vedle. Netrafila. Necháme ho jedna ve jedna. Ok, fight, Biggie, dej mu. Honorable fight. Ale on má to vědomí, že když zabije Biggieho, tak bude mít v ruce vlajku a bude proti dvěma nudači. No. Tady se ber to, Borče. Máme málo času. No, takovýho času. Jo, tam toto porcuje tě jak čínské meso. Že ona se respanuje, tam má vlajka. No. Nudači. Tak. Flailni ho. No díky. Fuck. Banzai. Voilà. Banzai. Biggie máš lajku? Nebiješ, jenom normálně chůzí. Ty chůze, já ten ne... Bez ničeho. To běž, Biggie. Počkej. Ať máme... Počkáme, nech přijde. OK, we are honorable. Biggie, je tvoj duel. Duel. Biggie, je tvoj duel. OK. Tomáši, nepleť se do ní. Oj! No! Korros! No! Can I dance? Like how? Who's your master? Zrostě ho. Já s ním ještě nefajtil. I will sit here. I will be ready. My master will be right here today. No? Yay! Kdo zase zabil? First place! Bitches. Biggie zatím jde pro vlajku. My favorite. Dirty ninjas. All of you. Bitches. Bože, to je zase taká hamba, budu hovorit, že Biggie je z nevyhračí Valory.
Já vím hrať, ale to tam je. Šratku. Deadly Lord. Tady, vem si ho ty. A tam to minulé video je bol lepší. Teda tam som sa vedel, čo mám robiť. Teda sekať, mačkať. A hlavne niečo tam mal domknuté. Fejky jsem ho naučil já, ale neumí je. Ty bude Radku. Must win! Vidím, že si ho užívat. Zvečovat! Wow! I have crushed this bones. Sorry. Pokit. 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 Říká, že je pretty bad a ty. Pokit. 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 Jdem pre vlajku. No dačí, 100 OP. Hoj. Jo. Jo. Mohli by urobiť postavičku naše, reálne. Mhm. Mohli ako modely, vieš. No. Ďalšie DLCčko. Novinári útočia. Oh, fuck! Ešte minúta 20. Stíhám to, stíhám to, stíhám to, stíhám to. Ty vole. I may be failed. Oh. I dodged. I dodged. 30 seconds, my friends. Víte, se nazvám se jim. To ani nenechá doříct, ty vole. Aj. Ale je honorable, že zůstal a neprchnul jako ostatní. Tak je to samuraj, že jo? A ne blbý ninja. Mm-hmm. A proto hrajem za samuraje. Honor is everything. Oh. Ne, nebo bych měl zjistit honor. There you go. Hollywood. There you go. Mm-hmm. Minagoroshida. Kdo fajtí, kdo fajtí, kdo fajtí? Já tu stojím. Okay. Teď jsem fajtí Biggie, no. Mačačo! Máte sekund. No honor this warrior has. Varoir napsal. Varoir? To čo je? Nějaká kura? Nějaký kura? Jaj. The blue team wins. Leilin. Rolin, rolin. Oh. To prvý. Jo. No. Jsme nejlepší? Jsme. Pojďte! No dačí, jo. Toto byla Shivari, opět Gamebox. Jo, Gamebox. A Tartaruska, subscribněte se oběma kanálům. Subscribněte se oběma kanálům, Gamebox má anotaci vlevo nahoře, na to kliknete, tam bude Bikajsův ksichtík. Vpravo nahoře jsme my. A naše ksichty se hlavně jako vždycky na začátku, takže! Jo, a čo se týká Gameboxu, tak Tartarska znajde asi v anotácii a v popisku videa, takže nebojte se a subscribnite se k ním, lebo jsou fakt skvělí a šikovní novinári, kteří mají skvělou budoucnost. Perspektivnu. Dobre. Konnichiwa. Toliko všechno k tomuto videu a uvidíme se zase u dalších videí. Můžu pokázat Almu Katanu. A zdar. Čau.